Ježiš, ta je tak krásná. Ahoj, jsem Maki a vítám zase další jednou, jak se tady s Vendou. Čus. Sorry, Vendo, ale budeš tam mít hlavu tý kuchařky. Ne. Dneska tady budeme utíkat od naší krásné kuchařky, která by asi, jak to říct, vyhrála Miss, protože je fakt krásná, hlavně ty její oči. Jo, já jsem se do ní zakoukal. Věřím, my si rovznou, ježišmarja, dokonce tady máme řetěz na dveřích, které jsou teda dost prťavý. Protože ona řekla, že dokud nesníš její jídlo, tak prostě nepůjdeš z jídelny. Taký toxický, musíme se podívat takhle zblíž. Jo. Jasný, jestli tady s ní něco pokecáte, jo, skvělá ta polívka, ježišmarja. Si myslím, že by vám to tyvoko rozežralo všechno, co máte. Těle a Řízek se už ptá, co je to za bábu. To je takový ten typ tý učitelky, takový tý ženský v jídelně, že prostě když už jdeš jako s tím tácem jako pryč, že už jako chceš odejít, ale přičem si třeba nesnědla něco daného, tak má tě zastaví, že ne chlapečku, ty to ještě pěkně sníš. Dobře, já se tady pozastavuju, že tady mají krásný detaily toho, že má chlupatý ruce a dokonce chlupatou bradu a ty nožičky její jsou úžasný. Jak jsou jako pidi, jo, ale musí se nechat jinak jako luxusní kuchyň a ty tetování jsou teda taky boží a ona má fakt chlupatý. O můj bože, dobrý, jdem dál. Jdeme do odpadku. Já nemám zvuky, ven dočekáme na zvuky. Tak, už nám hraje hezky hudba. Máme jít teda od začátku, spadli jsme do odpadku, jako vlastně fuj. Řekla bych, že už se tam dělá uhlí, protože už to jako vypadalo fakt hrozně. A budeme sbírat jablka, dobrá. Všech 15 musíme sebrat. Ty vogo, tak to je humač, co to tady je. To je odpadky, sem hází odpadky z jídel. Lidi, řeknu vám. Hlavně prosím, vyhazujte odpadky, opět nesnáším, když kdekoliv najdete. Proč tam skákalo? Kam se ne, jen tak, koukala jsem, jestli tam hledu právě něco za rohem. Fajn na mě. Nemám ráda, když vám lidi vyhodí ven odpadky, nebo cokoliv, když máte pití, šlupku, cokoliv. A tyvogo, co mě jako dostalo, tyvogo, včera jsme byli na chodově a 4 malí kluci, nevím kolik jim mohlo být, do 12 let, bordel dělají hroznej, seděli za náma a pak, pardon, odejdou od svého stolu, nechají tam ty vtáci a sídlem, pardon, jo, ale má to prostě fakt, jako byl humač, já nechápu, co je to tak, až takový problém, vyhodit jakoby 4 táci, nebo 1 tác pro člověka, fakt jako nechutný. A pardon, ale nechápu, tím pádem ty bohu, jak kdyby nebyli totálně vychovaný, mi to tak přijde, takže uklízejte no, po sobě. Jo, uklízejte po sobě, protože je to fakt děs a akorát si lidi okolo vás myslí, že nejste vychovaný a že vás to rodiče nenaučili. Což by byste to měli dělat automaticky. Ježiš, to je tak krásná. Ježiš, ona běží. Ona běhá. Já jdu teda tamhle a dokonce se rozbírám banány. Ona mě zabila? Ona tě zabila? No, protože ty se musíš dostat tamhle do nějaký určitý lokace, právě si to tady cvakla. No, to už mám. Jo, no, vám mě chňapla totiž, no. Ona tě chňapla, to nevadí, to nevadí. Běžím, už mám 4 jabka nebo 4 ovoce. Jo, já taky. A máme tady chlaďák. Ježiš, ty šunky nad váma, to je taky cool. He, dobrý. A my se teďka, ne že ne, asi bychom zmrzli teda. Protože očividně to vypadá, že tady je fakt velká zima. Hele, já nechci říkat, ale tady jsou 2 lokace, kam můžeš jít. 2 lokace. No. Jak to myslíš? Jsi šla totiž úplně totálně někudy jinudy. Kam? Já jsem našel úplně jinou cestu. Jakou cestu jsi našel? Já jsem šel za Řízkem totiž a ty tady nejsi. Nahoře? No. Já vidím. Počkat. VTF? Tak tam se jo, počkej. Tady byla zase cesta tamhle nahoru tím pádem, jako tam. Co? Tady tudy jsi šla předtím ty, nebo jak to bylo? Ne. Počkej, já jsem se vrátila za váma. No jsem tady tu, jestli si náhodou nešla předtím z toho chladňáku, no? No, asi jo. Ty hustý. Přijímaš víc test? Když jsem se vrátila, tak jsem dostala badget odsaď. Já jsem se vrátila a dostala jsem badget. Aha. No ale nebyl tam žádný bonus, ne? No, já jsem pak šla těma vašima. Co s tou vaši? Divný.
cool. Ale ta polívka nevypadá zase tak špatně. A tohle vypadá celkem dobře. Celkem a vypadá to, že i to jako voní. Má tady i kopr očividně nebo něco takový, nevím co to je, ty zelený kousky. Ale jako vypadá to, nevypadá to tak nechutně, jak bych asi očekávala. Dalo by se to pozřít. Ano, tohle by se taky dalo pozřít, trošku nechám tady ty praclíky a to je jedno. Opejkají se asi, nebo to jsou klobásky ve tvaru praclíků. To si myslím, že by bylo dost složitý asi udělat. To i když tak... jako dáte tam jako... párátka, drží to. Tohle to je tako úterý. Tak úterý. Já vždycky měla ráda, všichni si na to strašně stěžovali, jo, ale v práci, když jsem byla jako na praxích, tak tam vždycky jednou za čas dělali tortily s kuřecím masem jako s řízkama. Ono to bylo strašně dobrý, já mám strašně obecně jako tortily ráda s kuřecím masem a tak, prostě jakkoliv to uděláte, tak to je úplně mnoho žeru. A všichni okolo mě to jako nesnášeli a já to úplně zbožňovala. Když jde o něco s tortilama, zbožňuju to. Očividně teda ještě si tady seberu pomeranč, abych tady nezapomněla. A jdeme tady okolo sekáčku, respektive nesmíme se nechat seknout na dvě půlky. Nenech se přeseknout, přesně teda, ačkoliv doufám, že to je naostřený, protože co si budem tupým nožem, je hrozný něco krájet. No to teda to spíš jen pižláš. Jo, přesně tak, úplně to taky nemám ráda. Vždycky si pamatuju, když ještě jako Benda s Vendou jsme nebydleli a vždycky, když jsme uvařili něco u jeho rodičů, jakoby v kuchyni, tak mi vždycky přišlo, že na ten víkend vždycky ty nože byly tupý. Dobrý, zase tady máme naši teda musí se nechat, že má líčení jako Chantal z fuck you, pane učiteli. No to teda. No možná ještě hezčí, jo. Přímo. Růžovou a modrou, ježiš, vlastně to jsou moje barvy, to je špatný. To je hodně špatný, no. To je špatný, ale dobrý, nechytla nás, jdeme dál, opět zase do chlaďáku, nebo teďka to je ne, do vařící. Ne, teď jsme v myčce, prosím. Vidím, dobrá, Mendovaře si spadl do horký vařící vody, ale já nevím, dokud... jak se mám dostat dál, aha, mu ti je takhle plát, já jsem ho neviděl, já ho měl pe... který se myje, musí jo. Se nechat, že hygienu tady... Očividně dodržujou. To je divný. To je pravda, to je divný. Kurňa. Není tady vážně žádný musíš ovoce. Čekat tady jakou dobu, to je šílený. No, musíš. Není tady něco? Není škoda. Kolik jich máš teďko? 7. Jo. Ty máš 8? Ne, mám 7. Václave. Samozřejmě, že mám 7. Vážně. No mám, no. To je na pět. Nebo ne? Václave, nech to, víš, že to nemám ráda, teďka mám 8. No, já mám furt 7. Dobrý, tak jo, jdeme dál po tady myčce, teďka celkem blízko, to je u sebe divný, už mám 9, blízko, fuck. Teď mám 8. Tam jsou nějaký kapky, který vás zabije, co to je? Au. Dobrý, tak ještě, ne. Voda mě pokapala. Z kohoutku to padá, tady jsou vlastně kohoutky, teda asi očividně tolik kohoutků nebudete mít na jednom místě vedle sebe tolik, ale celkem dobrý nápad, musí se nechat. V podstatě my jsme jakoby ty bakterie. Jo, hej, ty jsi to vystih, teďka jsme my ty bakterie, které tady lítají vzduchem. Je to divný. Turbína? Dobrý, tak to jsem nečekala, že se musím tak rychle otočit. Musím umřít. Ne, já chci umřít. Počkej, ne, checkpoint taky, nezbírej. Checkpoint, ne, seber. No mě se dal. Ne, já chci. Mě se nedal, přitom jsem ten checkpoint neprošla. Dobrý no, tak nic no. Super no. Tak mít banánek nebudem. Bohužel ne. Já jsem právě, jsem se toho nechtěla dotknout, že takový to, abych se ještě spomnula teda vedle. A očividně toho co nevíš. My tady skáčeme po hotdogách. To je fakt divný. Mám nějaký udělat ten zvuk. Jo, a ještě by se tam hodilo přesně, když byste vždycky skočili jako jumply, takže by vám to řeklo hotdog. Chápu, chceš pizza time. Ano. Počkat. Počkat, budeš se otáčet? Tak rychle, fu. Šup, máme to dál, jdeme dál. Co to je? Truman Bar. Vlastně nějaký žvejkačky, nebo vypadá to tak? Já bych říct, že jo, to bude žvejkačka, ne, to nebo něco jako Pedro. Snickerska. Jo, tak já jsem to chtěla přirovnat k naší český žvejkačce, ale nevadím. Tím pádem
pokud dobře počítám, pokud sebereme všechno ovoce, tak máme 14, protože že to jedno jsme nesebrali. A kukísky! Dneska tady máme kuky a kukíska, takže tohle bude třeba kukísek a tohle třeba kuky. No. Dobře, ale kuky je normálně jako že tady hraje. No jasný. Je, no, protože padalo za dolů, když jsi potom šel. Aha, tak to já jsem třeba neviděl vůbec. Já taky ne, až když jsem se otočila, vážně si umřel. Já prostě právě... laser, no. Menda s těma laserama má nějaký problém. Jo, nemám je rád. Lunch Lady se jmenuje. Ježíš, ty oči jsou děsný. Tak kámo, měla by sis možná... Měla by sis dojít, já nevím, k doktorovi, jestli máš v pohodě, já nevím, štítnou žlázu nebo něco takového, za nic spojivek, jestli nemáš. Dobrý. No, bože. A Maky si zatancuje. Tenhle ten taneček jsme provozovali na maturitáku. Dobrý. Dobře, až tak. Jo. A dobrá hudba na piano, sice nechám určitě tady piano. Kurňa, jsem... musím spadnout vždycky do té podělaný lávy. To není láva, to je polívka. Dobře, tak do podělaný polívky. Nebo omáčka, spíš asi polívka, je tady mrkev. Dobrý, máme tady teda poslední ovoce, he? Respektive pomeranč. Je to 14, bohužel. A my jdeme do finishe, Vendo. No, konečně jsem jí zabil. Skluzavka opět máme po ksichtě a zvítili jsme. Oh, ty bylo tak tři badge, ty jsem dostala, to je dobrý. Tři achievementy a tancuju tady, můžete si dát teda sváču, samozřejmě zase můžete tady koukat, jaký máte čas a takovýhle kraviny, to nepotřebujem. Zajímalo mě, kdybyste sebrali těch 15 ovoce, tak co byste dostali, asi taky nějakej, ten, jo no. Bohužel nemáme, což vůbec nevadí, ale i tak doufám, že se vám to líbilo. Bylo to celkem zajímavý, naháněla nás tam fakt zajímavá slečna, paní, divná bába, no to je jedno. Doufám, že takovouhle kuchařku v jídelně nemáte, a jestli jo, tak vás lituju. A my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.